Já nechám tu čest ukončit poslední jednání zastupitelstva v tomto volebním období panu starostovi a proto mu vracím slovo. Tak já děkuji za tu důvěru. Tímto bych vám chtěl, dámy a pánové, poděkovat, jelikož jsme vyčerpali celý dnešní program dnešního zasedání. Předpokládám, že nikdo již nemá žádnou námitku, připomínku. Jelikož se nikdo nehlásí, tak prosím předsedu návrhového výboru, aby nás seznámil s celkovým počtem usnesení, které jsme na dnešním zasedání přijmuli. Prosím tedy Martu. Tak. Hlasovali jsme 60krát a přijali jsme 11 usnesení. Děkuji za tu statistiku. Celkový počet zastupitelů dnes, který byl přítomen, tak bylo 41 ze 45, omluveni byli dva, neomluveni byli dva, nevíme kdo. A já vám tímto děkuji za účast. V čase 19.12 formálně toto zasedání, tedy pravděpodobně skutečně již poslední v tomto volebním období, končím. A závěrem bych vám chtěl všem poděkovat za to, že jste ty 4 roky pracovali ve prospěch městské části a občanů. Vím, že to nebylo jednoduché období, vím, že to období mělo spoustu, řeknu, krkolomných zvratů a zlomů, ale já vám tímto osobně děkuji, řekněme, jménem Jirky Dohnala za to, že jste to zvládli s námi, toto volební období dokončit i s tím, že žádná koalice od 30. 6. roku 2021 není a celý ten rok jsme museli hledat cesty, jak se vypořádat, především v tom jednom tématu, a to byl areál ledových sportů. Takže já vám za to děkuji, že jste to s námi zvládli do konce a přeji vám do dalších let, buď tedy pod zastupitelským mandátem, hodně štěstí, s některými se pravděpodobně budeme vídat v nějaké formě i nadále. Takže děkuji všem, kteří pomáhali městské části a občanům a pracovali v jejich prospěch. Díky, mějte se hezky a ať se daří. Já vám děkuji a Petr Jirava mě ještě požádal o slovo, tak já mu ho tímto uděluji. Já se s vámi se všemi chci rozloučit po 28 letech, které jsem strávil v tomto zastupitelstvu. Teď už opravdu definitivně končím a po volbách, jakmile se postaví nová rada, už vás tady nebudu otravovat. Mějte se krásně. Tak děkujeme a přeji hezký zbytek dnešního večera, ať ho strávíte v jakékoliv společnosti anebo v jakémkoliv prostředí. Díky moc, mějte se krásně a hodně štěstí.